jak to říkal, že pojďme požívat, pojďme prožívat muziku Pryníž podle legendárního primáše majstra Jožiny Kubíka. Mráz jezdí po chrbtě, vlasy vstávají a potom lidé daleko jdou a bečá. Je to tak? Je to tak. Musí to mít člověk přirozeně, jak to říkám. Pavle, povykladaj ty o tom něco, neboj se, řekni to. Oni spíš vykládali, že když to člověk nemá přirozeně, tak ani když to nezná, tak se to nenaučí, ani to nezahraje. Oni to měli přirozeně, oni říkali, že někdo to má někde jinde a někdo to má také jinde. No. Někdo to má také, no. Oni v tom byli zažití, no. On to Jožina Kubík. Oni se tam v té hrubé hrubce, oni pocházeli z východního Slovenska a dostěhovali se, já nevím, ze 30. rokách do té hrubé vrbky. Ale už jako Kubíci, co byli, tak se usadili ve Velké nad Veličkou. To byl náš děda, jakože Jožka Kubík čtvrtý, jako Filip. Tady je to jako Jožka Kubík, co tady hrál. To je právě, že za té války prostě nikdo neví, co to tady tento, protože tam byli ty Kubíku moc. Jemu se říká, že buď to byl prastříc, anebo sam, my bychom mu mohli říkat, jako, že to byl nástříc. Ale jako původně náš děda byl jako Jožka Kubí, jako řečený Filip, jako který pocházel jako z Velké a my jsme jako jeho vnuci. A tady tento byl majster, kterému udělali jako jediný v republice, který má jako sochu, tak je jako v Kuželově. Tak, oni mu tady... Pavle, já to upřesním, jediný cigán republice, jediný. Který má sochu. A promiň, že tě to vstupuju. No, planetku má ještě. A ještě má planetku. Ale to je jediný cigán, který má planetku. Planetku má? Má. Má planetku, tady ve vězdách. Tak, a co chtěl, to dál? A teď bychom pustili jakože, jak ani navazujeme na toho jako našeho velického, jako dědu a jako jeho písnička byla jako Stala Kančka u Dunaje. A my teď jako, že současná jako velická muzika, co hráváme, tak bych vám jako to chtěl jako pustit, jak hrajeme teď jako, že... Jak hraje vaše nováci, bavá muzika Kubíci, ve které si ty, tvůj bratr... Brácha... A kdo tam ještě hraje? Jakub Šácha, to je všecko jako, že z rodu, z té velké, jako z rodu Šáku, z rodu Slováku, jako z rodu Kubíku, jako Lipáru. Ano. A tak jako i... Jako každý muzikant, který teď je v cymbálce jako velický, jako hraje, tak je z, jako z nějakého muzikantského rodu. Z toho Hrňácka. Tak teď byste se podívali. Thank you.
Ježíška, protože jste tak krásně hráli, jsou by takový trpělivý taky, že jo, ale taky, my tady máme ještě dva dluhy. Ještě dokončíme to video poslední. Ano, dokončíme video. To je Petrovka. Teď ještě vám pustíme toho našeho dědu, který hrával v Talakáče Akurát. Toto my jsme hráli a nefungovalo to video. On to teda hrával a my to máme přetáhnuté ještě z plotny, jakože z desky, protože když on jakože umřel, tak oni už to nestihli nahrát na normální CDčko. Na normální CDčko a já jsem zehnal nějakého pana, který byl ochotný z té plotny nám to zahrát, protože on tý zahrál u nás na Horňacký slavnostech tady tu písničku a jako odešel, tak tam lidi řvali, aby se vrátil zpátky. On byl bohový muzikant, prostě, který hrál, že prostě na podium, prostě jako každý Bečal. Tak jestli tady tak to pustíme a ukončíme tady. No počkej, neukončíme tohle, potom bychom chtěli ještě zatančit panu Jirku Kovážu tu sedlácku. Poprosím tvého kamaráda, aby tak učinil, aby vyzval tu tancu. A ještě tady máme potom jeden dluh. Tak. A ještě, kdybyste náhodou chtěli, Horňácké CDčko, jako který jsme vydali na vzpomínku jakože těch našich predků. Tady se jmenuje Krev není voda. Krev není voda, kdybyste chtěli, tak je prodej tady na chodbě. Tak to můžeme pustit. Teď už ne, ale. Teď už ne.